Studenecké občanské sdružení Morfé vydalo výběr ze sbírek Marie Farné. Tento projekt podpořilo grantem i město Studénka. CD s názvem Mamilure pokřtili jeho autoři minulý čtvrtek za přítomnosti řady hostů. Marie Farná při svém studiu na vysoké škole onemocněla schizofrenií. Během léčby se seznámila se stejně nemocným Milanem, který se stal jejím životním partnerem. Oba, jak se říká, políbila umělecká můza. Marie píše básně a Milan se věnuje kresbě. Jejich tvorbu se rozhodlo audiovizuálně zpracovat Studenecké občanské sdružení Morfé. Kmotry CDčka se stali Iveta Vavrošová z Městského kulturního střediska a Zdeněk Matejčuk, jeden z největších zaměstnavatelů tělesně postižených v kraji. Na CD s názvem Mamilure je vybrána poezie z 5 sbírek Marie Farné, doplněna o ilustrace jejího manžela. Básně načetli Renáta Eleonora Orlíková a Lukáš Zavadil. Když jsme trávu kosili, nad kosou se hrebili, padla kosa na kámen. Už je s tebou, už je amen. Myslela jsem si, že nejtěžší bude to namlouvání, ale protože oni jsou tak úžasné ty básně, tak to šlo skoro samo. Horší bylo je poskládat tak nějak pěkně, ať ty básně vedou nebo mají takovou nějakou linii. Ne jako z hlediska, že bych nějak, se mi strašně líbily moje básně, nebo tak, ale líbí se mi, jak to Renátka s Lukášem udělali, líbí se mi to podbarvení tou hudbou a myslím si, jako, že opravdu se jim to povedlo. No. Ten můj podíl je zase trošku jiný než ten jejich a manžel taky tam prostě dává něco jiného, taky ze sebe, zase obrázky, takže já si myslím, že to prostě bylo takové šťastné spojení. Myslím si, že je to zajímavý projekt, je to něco nového, co tady ještě nebylo, takže co bych popřál, hodně úspěchu do další tvůrčí práce. CD Mamilure se stane součástí propagačních materiálů města. Občanské sdružení Morfé chystá na tento rok ještě několik dalších zajímavých akcí v rámci projektu Studénka Art 2010.